Odložím kytáru a vezmu do ruky knihu a hned tady bude první otázka, která je úplně jednoduchá, za to zatím jedničku dávat nebudu, protože všichni známe roční období, řekneme si je, jaro, léto, podzim, zima. A první příběh, který si řekneme, se odehrává v ročním období, kdy hodně prší, a teď je to jednoduché, kdy padá listí, kdo mi řekne? Podzim. Podzim, správně. Takže první příběh se nám odehrává na podzim a jmenuje se Frňek a Mareček. Zkuste si to říct, děti. Frňek a Mareček. Otevírám stránku a jdu na to. Byl jednou jeden podzim a v ten jeden podzim byl jeden tohůj můj chlapeček. Jmenoval se stejně jako já, jmenoval se Mareček. Na svůj věk nebyl ani příliš velký, ale ani příliš malý. Měl velké, stále zasněné zelené oči, jako tady slečna, zelené oči, roztomilý nos a po celé tváři měl rozeté pyhy. Byl to obyčejný kluk, který měl rád maminku, tatínka, hračky, pohádky, zvířátka, ufouny třeba taky. Mareček nosil ve svých kalhotových kapsičkách spoustu zdánlivých zbytečností. Já tam v dnešní době, když už nejsem malý chlapeček, nosím třeba blíže. No ale Mareček, ten tam měl kouzelný kamínek pro štěstí od své kamarádky, korálky z roztrženého náramku, sojčí pírko, hřebínek na své hnědé vlásky. A tady se opět zastavíme, ten Mareček tam nosil také deníček a tušku. Zachránili život. Tak, koho máš opravdu rád? Je, pardon. A ty? Tadeáše. Áďu. Áďu, ty jsi Áďa? Koho máš rád? Trebarovnička. A ty? Dana. Já Kačenku. A ty? Sama. Filipka. Barču. Ještě tady se zeptám. Jessiku. Milanku. Marušku. Dobře, tak to jsem rád, že máte... Čáral. A najednou se tomu našemu Marečkovi zdálo, jako kdyby v tom jednom květináku, v té čáranici obyčejné, viděl nějakou postavičku. Teď ta postavička z ničeho nic na Marečka co udělala? Mrkla. Mareček si protřel oči, podíval se na tu postavičku ještě jednou a řekl si, to se mi jenom zdá. No ale vále, ta postavička na Marečka zamrkala po druhé. Umíte mrkat? A umíte oběma očima velice rychle za sebou takhle? A umíte jedním a druhým takhle? Tik, tak. Tik tak situacích dávám třeba i takzvaného hypníka. To je totiž znak míru a lásky. Ale to byste potom museli být opravdu hodné na děti. Tak co bys chtěla ty? Srdíčko dostaneš. Co ty? Jedničku s hvězdičkou. Co ty? Jedničku s hvězdičkou. A písnička děti byla nějak takhle. Pára, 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 pám. Pára, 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 pám. Pára, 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 pám. Frňek, když se narodil, začal se smát a zapřáhl velký vůz. Z nebe pak dětem zaspíval. Jak se takový Frňek kreslí? Já vždycky nakreslím část, něco řeknu a vy hned budete pokračovat po mně, jo? Takže začneme. Je to jednoduché. Nejprve Frňkovi uděláme, ty můžete začít, nejprve Frňkovi uděláme takzvaná kukaklinda. Zkuste si to říct. Kukaklinda. Ano. A aby kukaklinda neupadla, jo, tak je spojíme takzvanou kebulindou. Kebulindou. No a aby na nás Frňek se mohl dívat pěkně, tak Frňek má čumprdlíky. Čumprdlíky.
ptám. Jsou strašně hluční, nebojte se pořádně to tak křičet, jo? Jdeme na to. Pěčnatka kropenatá. Zkusíme si to říct. Vaječnatka kropenatá. Kropenatá. Pozor na ty koncovky, jo? Ten profesor se na to potrpí. Jo, to je něco jako ní na ty iči, je a blbý. Takže pozor na to. Druhá se jmenovala kropenatka vaječnatá. Zkusíme si to říct. Kropenatka vaječnatá. Ale. Takže třído, čeká nás zkoušení. Chlapci, s vámi si ještě vyřídím to moje rozbité okno, jak jste mi ho rozbili v řediteli včera. Včera v přírodopise jsme si povídali o podvorách, který běhají kolem České Třebové v lesích. A dneska je hodina zkoušení. Ale já jsem chtěl, abyste viděli opravdu, jak ty podvory vypadají, proto jsem v noci zašel do lesa a připravil tam takzvanou fotopast. Kdo tady ví, co je to fotopast vedne? Pahňáců? Neví, děti neví. Fotopast. Jdete do lesa, do jedné pazoury dáte fotograf, fácký přístroj, a do druhé ruky čumfrlík. Najdete stezku, kudy chodí lesní potvory zvířátka, dáte foťák, šumprlík připravíte, nastavíte. A když lesem jde nějaké zvíře, například kuna lesní, neboli martes latinsky, jde kuna, foťák, čudlík sepne, foťák udělá blik a kuna je co? Vyfocená. Ale profesorský, ten na něco čundne, ukáže, kdo z vás první řekne podvodu, jak se jmenuje Dago. Rozumíte? Chlapci vedou 8-0!